Tak zdarec. Tak co jedeme? Čus, jdeme na to. Ty vole, to je Felina. Zdarec. Zdarec. Co to máš za brýle, ty vole, to je hustý. Jo no. Ty vole, super, hele, tak jdeme zbalit věci. Natočíme hezky cestu. A jdem pryč. Pojď se na něco podívat. Pojď se. Ty kráso, tak to je styl, no. Adventure. Aha. 2500 kilometrů před náma. Jo, to zvládneme. Musíme to nějak porovnat, já akorát nestíhal, protože jsem Cajk. do noci ještě seděl u kompu. Dobrý. Tak jo, balíme. Tak už jedem. Už jsme na cestě. No tak doufám, že dojedeme aspoň do Roudnice na pumpu, protože palivoměr, jak si ukazuje, 0. Jo, to bude dobrý. Tak jo, tak se ozveme na Roudnici. Teda v Roudnici. Tak jo, jsme přijeli na benzínku do Roudnice. Chillujeme si, veď? Jo, natankujeme a jedeme směr Praha. Tak, už jsme směr Praha. Je to tady krásný. Tak budeme informovat dál. Tak vás zdravíme z cesty. Už jsme v Bratislavě. Musím říct, že Bratislava je pěkná díra, protože jsme v centru města a pěstujou tady kukuřici. Přesně tak. Je to horší než Ústí a silnice taky nic moc. Jo. Je to tady děs, no, jako kdyby jsme byli v nějakém zapadákově, no, hrůza, no. Hrůza prostě. Takže tak. Takže jsme v Bratislavě, vypadá to tady jak Chánov a jedem dál? Tak jo. Zatím se omlouváme za předčasnou zprávu, ale nevypadá to tady tak zle. Takže tak. Takže jsme se rozhodli, že tohle není úplně tak špatný, jo, jak to na první pohled tak vypadalo. Takže tak z 80% spokojenost. Takže tak. Vždycký, vole. Maďarsko. Tak jsme přijeli Slovensko a jsme v Maďarsku. Jaký máš první pocity? Vypadá to tady, jak kdyby jsme se vrátili 60 let v čase. Jo, asi tak bych to viděl. Ale nikdo na hranicích nehlídá. Přesně tak. Ty kráso, tak to je humáč, no. Dobrý teda. Takže v Maďarsku to vypadá tak, že jedeš rovinka několik kilometrů a vpravo i vlevo je jenom pole, skoro žádný stromy. Lesy jsme asi nepotkali žádný. Pak Takže jednou za čas na konci pole tak je vesnice, kde je jedna zatáčka a za vesnicí tak je zase 30 km rovina, žádnej kopec, žádný odpočívadla, nic. Už mi z těch rovinek začíná hrabat. Takže Maďarsko jedna sama rovina a tak je to celou cestu, takže tak no. Tak zdravím vás lidi, dobré ránko, v 5 hodin nás zbudila policie, že jsme chrápali nelegálně u silnice v 5 hodin ráno, vejdane. Jo, čus. A takže jsme museli odjet, no. Jsme jim nakecali, že jsme studenti a že nemáme prachy a že jsme to nevěděli a oni byli úplně v pohodě a nechali nás bejt, takže jsme jeli. Jsme teďka kousek od Plitvických jezer. Zastavili jsme se tady na odpočívadle a dáme si snídani. No, dáme si snídani a to bude asi všechno. Jak se ti spalo? Hele, asi 13krát jsem se probudil, sežrali mě komáři a ráno mě obuškem zbudili policajti. Jo, ale to bylo ranní probuzení, no. Ještě, že nechtěli ani korunu, jinak bychom mohli jít zpátky domů. Takže tak, dobrá. Tak se vám ozvem, až zase budeme někde dál. Tak zatím, čau. Tak jsme přejeli Plitvický jezera a zastavili jsme se tady k tomu letadlu, viď? Co nám k tomu povíš?
povím ti to, že se to jmenuje letecká základna Željava a tohle je C-47 letadlo, myslím, který Ano. tady vlastně zůstalo z té jugoslávské války. Přesně tak. Takže tady jsme, už jsme semka přijeli a akorát vám natočím ještě, jak to vypadá vevnitř teda. Takže tohle je ona krasavice. Tyhle jsem dodělali i schody, předtím jsme sem lezli. No jo. Hele, koukej na to, ty vole, předtím jsme tady lezli jak to a teďka tady Za udělali. prvý tady nebyly ty schody, lezli jsme tam po křídle tamhle tím malým okýnkem a oni to tady celé vyřídili. A ještě k tomu tady postavili tohle. Tady nic z toho nebylo, tady bylo prostě... Ach jo. A nebyla tady ani podlaha, lezli jsme vlastně po té kostře toho letadla a teď jsme dali i podlahu. Přesně tak. I podlahu, no jo. Já mám ještě vlastně starý fotky, takže... Tak to už není ono, už to je takový moc pro turisty, předtím to bylo takový neokoukaný. Záleží, co z toho vyleze. Takže... Teď už jsme tady. Vyjda, ne? Takhle to tady vypadá krásně. Takže tak. Prostě nic jenom než prostě kus železa. A vraku, viď? Takže tak. Počkej. Takže je to dobrý. No. A to je vlastně celý tady. No. Tady ještě tady zadek. Ale jinak nic moc extra, no. Předtím bylo takový víc zábavnější. Tak jsme našli jednu samolévku v autě a dáme si ji tady taky. Pro štěstí. Pro štěstí. Aha, vítejte v Bosně a v Hercegovině. Dobrá, takže tady jsou hangáry teda. Teď jsem to chvilku právě natáčel tak jsem si na to vzpomněl. Takže je to asi 3 minuty kousek právě od toho letadlíka. A trošku si to prozkoumáme. A to je všechno, tak asi půjdeme, viď? Tak jdeme na to. A začíná tady být docela zima, viď? A je tady asi ozvěna. Jo, je tady ozvěna, takže dobrý. Pocitově bych řekl, že mezi tím, jak je venku a mezi tím, jak je tady uvnitř, tak je rozdíl třeba 15 stupňů možná. To možná jo, protože začíná tady být fakt kosa. Takže takhle. Hele, dokavať to nějak půjde asi vidět, tak budeme něco natáčet, ale pak budu muset zapnout baterku. Takže tak. No. Dobrý o to, že ten telefon vidí víc než já. Ale koukej. Halo? Dobrý. Jo, no je to tady mokrý. A úplně obrovský, to je masakr. Takže budeme dávat další samolepku.
Kam jí dáme? Obec Vápená. Krasavice. Jsme zaparkovali, jsme na takovém krásném místě. Tak. A jdeme se projít tamhle dolů. Tak. Tam je azurová voda a krásný most, takže pak vám tohle ukážeme. Tak jdeme. To je nádhera. Už jsme došli dolů a uviděli jsme tady takový krásný vodopády. Takový krásný vodopády. Nádhera. Takže teď si tady chviličku počujeme a dáme si jídlo a pak zase zpátky nahoru. Krása. Tak máme tady kamarádky. Opatrně. Eliška s Markétkou jdou. Čau holky. Ahoj holky. Chudáci, tě musí být horko, vole. No to teda musí být. No. Tak jedeme. Už jsme... Ale jdou sami, asi vědí, jdou vole. Sami, no. Tak už jsme vyšli ten kopec hroznej teda. A teď jedeme směr Tanky. Takže se vám ozveme, až tam budeme. Tak. Před námi auto. Krása. Tady je to hodně úzký, teda. Krása. Konec. Tak jedeme. Jedeme k tankům, už jsme to vyjeli hezky nahoru. Byla to příšerná cesta teda, ale teď se jdeme projet hezky k tankům, takže teďka to živě takhle uvidíte. A já na střeše auta. To je krása. No jo. Nádhera. To je nádhera. Tady vlastně kousek odsaď nějaký turisti vzali miny a nějaký ty výbušný právě náboje a vybuchlo jim to v ruce. No. Ale to my dělat nebudeme. Takže tak, že aspoň tady uvidíte krásně. Krása.
Dobrý, dobrý. Držím se. Ty kráso. Tamhle jsou vlastně 2 tanky z druhé světové, nebo vlastně 3 a jeden vlastně, to je ten novodobý. Dangerous area. Tak jsme tady nahoře. Já jsem vám to natáčel z pohledu, jak jedeme, ale ještě takhle, abyste mě viděli. Takže tak. Už tady budou ty tanky krásný. Takhle. Felice to krásně zvládá, takže dobrý. Wow. To normálně s jedem. Dobrá. Tak teď půjdeme pěšky. Tak jsme semka dojeli. K tankům krásně. Wow. Tady jsou takovýhle vraky. A jedeme zpátky. No. Vítajte v LA, koženohranatý musáci. Haha, ty vole. Jo. Felicí v LA, ty vole. Kdo dojel Felicí do LA, kurva, vidíte to? Jo, kurva, do pítě. Jo, počkej, my nemůžu mluvit prostě, viď? Dobrý. Jak snad to nějak vystřihnem. Kámo, tady jsou strašný serpentíny. Ještě, že máme tu Felicii ve 4kolce, že to drží jak přibitý, ty vole. Na to, že ji máme zvedlou. Přesně. Akorát brzdy hořej, no, to je problém. A tak vždycky to nějak vychladíme, no. 645 rear Hemi. Škoda Felicia. To je nádhera. Za 10 minut jsme hezky u moře, tam se vybalíme, natočíme něco a jdeme k vodě. Krásavica. A čím jsme sem dojeli? Felici. Koukej na to, vole. Felicie 1.3 4x4 o 55 mm světla s pancířem pod motorem a s unikajícím olejem z převodovky. A to se vyplatí. A jsme tady. Sice nevíme, jestli dojedeme ještě domů, ale jsme tady. Přesně. Tak zdravím z kempu. Včera už jsme přijeli, akorát jsme byli unavený, jak jsme už nic nenatáčeli. Tak jsme tady u jednoho místního dědy. Jsme tady byli před 2 rokama a jsme hrozně moc spokojení, protože hnedka vedle kempu je pláž a moře. Takže teďka se jdeme vyvalit na pláž. Jsme po snídani a budeme vás informovat dál. Tak zatím jsme dorazili na trhy. Vejda, ne? A je to tady úplně plný, narvaný, je to tady lidma a všim prostě. Je to tady hrozný. Takže aby se vám aspoň ukázali, co tady je, tak je tady AliExpress, akorát je to tady venku, no. Takže tak. Prostě turistická past. To je jedno, to přeruš a natoč znova.